voda plyne do moří, život zalévá planetu a čas se rozprostírá kamsi do vesmíru. A v tomto plynutí probíhá naše veškeré bytí. A my sem přicházíme, abychom zde učinili něco nového, něco zvláštního, něco krásného, abychom zanechali po sobě nějaká nesmrtelná díla. A potřebujeme se zde uspořádat, domluvit, abychom zde mohli svůj život věnovat nějakým takovým krásným účelům. Ale místo toho vidíme, že naše dějiny jsou hrozné zmatky a hrozné boje a války. A naše zem, náš národ, po dlouhých staletích získal svobodu. A ustavili jsme si zde demokracii. A po 20 a něco letech jsme zděšeni z toho, že naše demokracie se zvrhla v jakousi zlodějokracii. Mnoho pokladů, mnoho fondů našeho národa bylo rozkradeno. Odhaduje se, že to jsou 4 až 5, možná i více bilionů korun, které byly během 20 a nějakých let rozkradeny a zmizely kdesi. Jak se to mohlo stát? Vždyť statisticky jsme všichni z velké většiny normální prací se živící lidé a takovéto procento statisticky kriminálních živlů je v podstatě ve veliké menšině. Ovšem, jak to, že dokážou takový vliv? To už Sokrates před 2500 roků říkal, že zločinci ze své přirozenosti usilují o získání moci a demokracie, že jim to umožňuje. A tito zločinci vedení svým pudem po moci a po prospěchu a po majetku vedou velice vlastenecké řeči o svobodě, o demokracii a o tom, jak chtějí pracovat pro blaho svých bližních. A viděli jsme to nedávno, jak se to provalilo na jednoho takového pána, který vedl plamenné řeči proti korupci a proti podvodům a zjistilo se, že má svůj dům vyložený svazky nakradených bankovek. To pak není divu, když ze 200
poslanců zvolených do parlamentu je několik a podle všeho dokonce několik desítek takto výkonných zlodějů. Dokonce právě v těch minulých letech to vypadalo tak, že kradou snad opravdu všichni nějakým způsobem, jednak to kryjou ziskem pro své strany, ale většinou to plynulo kamsi do jejich kapes. A teď tedy máme volby a rozhoduje se, jak dál. Znamená to tedy, že zase se ustaví v parlamentě nějaké sekce, které budou spolu soupeřit o moc a soupeřit o to, kdo více nakrade. Proti tomu ale by měla vzniknout koalice slušných politiků, kteří neslibujou nesmysly a co slíbí, se snaží splnit. A taková koalice by měla vytvořit funkční parlament, funkční vládu a měla by dostáhnout toho, že zde začnou skutečně platit zákony, že bude policie a soudy, kteří budou tyto zákony vymáhat a že se tyto zákony budou dodržovat. Já tedy nejsem a nikdy jsem nebyl výkonný politik. A můžete mi věřit, že tyto řeči nevedu proto, abych nosil v krabicích nakradené bankovky a ukládal je kdesi ve svém domě, ve svém bytě. Psal jsem to na Facebooku, že dělám nábor pro koalici slušných politiků a dal jsem tam definici slušného politika, že to je politik, který neslibuje nesmyslné zázraky, ale který splní to, co slíbí. A podívejte se, já nevím, kolik lidí mohlo ten můj článek číst, ale jediný člověk se mi nepřihlásil, že je slušný politik, jediný člověk mi nenapsal, že zná slušné politiky a že je doporučuje do této koalice. A tak si připadám jako Diogenes, který chodil za dne s lucernou a volal, hledá se člověk a já hledám slušné politiky.